Vítajte u nového videa a jak není nikdo zvyklý z vás, máme tady našeho stříbrního Golfa 1.4, 16 ventil a rok 2003 a co nás trápí je to, že na pravém kole nám vylítnul stabilizátor. Hned vám to ukážu, až si vás vezmu k sobě k autu a zvedneme si auto, sundáme si kolo. A při té příležitosti jsem se a koupil jsem nový přední ramena, nový přední kotouče, nový destičky, vlastně nový stabilizátor, nový čepy řízení a kompletně proběhne teda repas přední nápravy krom tlumičů. Takže nebudem to dále okecávat, pustíme si intro a jdeme na to. Takže netrvalo asi ani 5 minut a auto máme nahoře, máme sundaný kola. A jak jsem mluvil v úvodu, co se nám stalo, je tahle věc. Jo, stabilizátor se vyvlík z té gumy. A jak si můžete všimnout, kotouče jsou sice hezký, ale už mají docela i hranku vorezlou, destičky tady, maso tam ještě je, ale nemá to cenu, to samý tady silem bloky, už je vidět, že je to mírně popraskaný, čepy řízení jsou vlastně ještě originál, rameno je originál, takže uvidíme, co se všechno ještě stane. Já si jdu každopádně, no budem říkat, že destičky mají maso, ale tam jsou tak 3-4 mm. Jo, maso. Takže já si teď jdu sundat třmeny, schodím si kotouče a začnu bojovat s ramenem. Vyndám si jedno rameno, vyndám si jeden stabilizátor, vyndám si jeden čep, zkusíme se kouknout na díly. Tentokrát jsme objednávali z internetu z Granex.cz. Poslali nám to takhle ve dvou balíčkách. Takže tady by měly být kotouče, destičky. A tady by měly být teda ramena, čepy, stabilizátor. Takže jo, a ještě při jednom si vyměníme teda olej v motoru a všechny filtry. Takže máme 17.37 a mně se povedlo vyndat stabilizátor a rameno. A co dodat? Absolutní, totální peklo. Samozřejmě už jsem zatrh šroub. Tady. Silem bloky vypadají následovně, že prostě jsou fakt docela mrtví. Jo. Tady ten vlastně předním rameni, přední rameno je takový, jaký je. Je skoro dovalý, ale to je jedno. Samozřejmě svislák zvůlí. Absolutně pohodička. Jo. Krásně se hýbe. Tak, a copa? Ještě stabilizátor tu mám. Ten vypadá následovně, ten je taky jako volnej, spuchřelej. Takže tak. No a to nejhlavnější teda, jdeme si rozbalit díly. Doufám, že to takhle tou jednou rukou zvládnu. To bude mít pejsek radost. Tak jo, jdeme se podívat, co tu teda máme. Nevím. Jinak jsme objednali teda jako celou sadu od Toptrana. Tady by měl být čep řízení. Ne, stabilizátor. Nový stabilizátor. Fešák. Ano.
Takže si tu máme dva svajmal. Ano, levej, pravej, i když tam se to nerozděluje. Tak, tady by měl být svislák. Jasně, i s tím vlastně Golf má ty závitovou takovou tu, takový ten závitový trouhelníček. To si potom ukážeme detailněji, protože fakt jako v jedné ruce držet telefon, zaměřovat a rozbalovat věci je masakr. Takže tam máme dva svisláky, dva stabilizátory a levý rameno, pravý rameno. Jo, tady když se kouknem, tak absolutně bez vůle, je to nalokovaný do černý, prostě takový tý provozní polský barvy, jak rádi říkáme. Olejováno. Hodně na olejováno. Tak a tohle je úplně špatný rameno, že jo? Ano. Takže já si musím rozbalit to druhý. A ještě bychom k tomu měli dostat šrouby. No hele, hlej to. Takže za mě jako si myslím, že přední náprava na čtyřkovýho Golfa za 2000, kolik tam byla cenovka, 500 a nějaký drobný, je jako dost dobrý. A vemte si, že máte vlastně nový šrouby. A jo, dobře, jedna značka, asi nic moc, ale když to tak vezmeme na českých silnicích, jo, tady je vlastně celá tyčka řízení i s čepem, takže to máme taky. Tady jsou ty stabíky a teď si jdeme zkusit porovnat to rameno a vrhneme se na rozebíraní druhé strany. Takže mě nemusí ani trápit to, že jsem si zatrhl vlastně ten šroub. Takže. Yes. Myslím si, že to je ono. 100% je to ono. Jo, sedí nám to. Takže ho tam napácháme. A jelikož zítra je pátek a mně přijede prcek už zase v 5 hodin, tak se přihlásíme asi v neděli, buď večer, a nebo v pondělí začnu najíždět. Samozřejmě počasí, už máme půlku září pryč, takže je to počasí takový, jak je. A já se jdu vrhnout na pravou stranu. Takže jo, uběhla asi půl hoďka a můžu vám říct, že jako bože můj svatý BMW, svatý bavorák, fakt že jo, protože dostat tady ten svislák do prdele byla flexa a dostat tady ten šroub zahnilej byl plamínek a bouchačka, ta nejsilnější, co tu mám. A jinak silent block, no comment, není teda dotrhaný, ale je vidět, že už hodně má za sebou. Z druhé strany bajo je prasklý taky. Jo, samozřejmě tady v tom, kde to má pružit, je to už jako hodně načnutý. A ten střed, když jsem to lomcoval ven, tak se fakt hejbal hodně. Takže plán je následující. Zítra sundat brzdy. Přemýšlím, jestli nezačnu tam dávat ty, ne, ale sundám brzdy, abych věděl ještě, jestli pasují i kotouče. Rozejbu si třmeny, vyčistím si to pořádně, ty dosedací plochy, a začnu to skládat dohromady, ale jelikož zítra je fakt pátek a prcek přijede pátá, já skončím práci ve 4, takže ta hodinka nám asi moc nepomůže. Každopádně pro dnešek to asi balím, začnu to uklízet. Co je laky?
Laky? Hej? Čau? Sedni. Laky, sedni. Jo. Takže na haku. No a jinak motor je zaprasený, no neskutečný. Vyměníme si volej a pojedeme na myčku si to umýt jak zvenku, tak zevnitř. Protože konečně přestalo pršet. Veď? Tak jo, nebudem to okecávat. Další přihlášení asi zítra, nebo potom neděle, pondělí. Pátek, teď bych kecal 23. září. Dneska se nám udělal velmi, velmi hezky, takže V8 už je zpátky na letních. A v neděli půjde do garáže. A s golfem se pokračuje tak, že se mi povedlo sundat přední kotouč. Ramena jsou venku, to jsem stihnul včera, to jste mohli vidět. A destičky. No, hranka. Kotouče. Mrtvolný. Jo, to jako ten vnitřek je hotovej. Ještě možná někde bude prasklina. Jako oni jsou takhle silný, ale samozřejmě mají hranu, že jo. Takže nové kotouč. Krásnej, ošahanej už. Kdyby někoho zajímalo nějaký číslo výrobní, tak by to mohlo být tohle. 26, 10, 11, 1 je. Je to absolutní no name. Je to nějaký, jestli vám to něco říká. Já jsem je vzal, protože byly nejlevnější. Asi kotouče vycházely oba, ne, jeden vycházel na 468 korun. To bychom se mohli podívat do dodáku, který je zabavený tady. No a jinak V8 jsem si vysál. Za chvilku přijede prďola, takže ho naložím. Zimáky jsou uskladněný. Co si budem, ani nehvízdnem a budem přezouvat na zimní. Takže ty tu počkaj už těch 14 dní, možná měsíc. No, pejsek si hraje s klacíkem. Vy Laky? Laky dobrý? Je to dobrý, veď? Jasný. No, takže jo, takže já si jdu umýt ruce a počkat si na prcka. A vyrážíme směr asi myčka. Aby to bylo na neděli umytý, nebo si tam zajedu potom až v neděli, uvidíme. Takže máme tady 26. září, pondělí, poslední den asi, co je hezký. A já jsem právě dorazil ke golfu, tady na Geci děláme ještě výměnu voleje a vejfukovou sponu. Jediný, co jsem ještě o víkendu stihnul, bylo nastříkání všechny rezavý věci do šusu. Fouknul jsem s tím i třmen a dneska si chci dát zpátky ramena, pověsit stabilizátor, zamáčknout si vlastně třmen, pístky a snad se to povede takovým stylem, že to hodíme na kola. Takže nebudem to dále okecávat. Já si jdu do GC nalejt volej a uděláme si vejfukovou sponu. Samozřejmě použijem naše nájezdové nájezdy. A jdeme na to. Tak co, jdeme na to? Tak máme 2 hodiny asi od posledního přihlášení. A jak se můžete přesvědčit, ramena jsou tam. Vlastně čep řízení je tam a původně jsem si myslel, že nebudu měnit tyčky řízení, akorát praskly manžety. Takže jsem ještě teď doobjednával manžety na obě strany řízení. Teď si tam jdu dát kotouč, destičky a ramena jsou tam. V posledním kroku si vyměníme potom teda volej. A tady na druhé straně, co nás trápil ten stabilizátor, tak ten už je tam taky. Všechno je nový. Používali jsme značku Topran, ta sada fakt vycházela za hubičku nějaký 3600 všechno, jako touče destičky, takže já si jdu zatlačit pístky a jdeme se vrhnout na montáž brzd. K nám asi uběhla hodinka a můžete vidět, že golf je zpátky na kolech a můžu vám říct, že vyměnit 2 manžety. Byla práce asi na 20 minut, ale ten přístup tam.
Ne, fakt ne. Už to nechci dělat. Jinak vyndávat nápravnici a to už víme z GC, že jo. No, takže já si jdu poklidit všechno nářadí z kufru. Pojedu si zahřát volej. Auto si potom už navezeme na nájezdy a vyměníme si ještě volej. Jinak vlastně musí se jet na geometrii, že jo, protože se měnili čepy řízení, který si potom ještě ukážeme. Tamhle u pneumatik už se začíná zase dělat hromádka šrotu, takže si podíváme na to, jak dopadly čepy, svislý čepy a i ty silem bloky v ramenou. Takže asi to nebudu já okecávat, já jdu dělat a přihlásím se asi možná během jízdy. Tak a jak jsem sliboval, tak vlastně tady jsou destičky, ty byly, já nevím, čtvrtka zbývala, ale nemělo cenu řešit, protože vlastně venkovní destičky nebyly skoro žádný, takže tak. Tady jsou nějaký starý šrouby, že jo. Tady máme celou tyčku axiálního vlastně táhla na řízení. Nakonec se to muselo vyměnit celkově, protože praskla ta manžeta, takže jsem tam dal i nový tyčky. A vlastně čepy řízení jdou krásně zlehka. Jo, takže ty jsou fakt mrtvý. A co jsem koukal, tak jsou vlastně spuchřelý ty prachovky. A jo, a tady je to vlastně i prasklý. Jo, takže by byla otázka času, kdyby bylo hotovo. A tady je vlastně ještě svislák, který tam drží vlastně na těch třech osmičkách a nahoře je to vlastně dotažený silonovou matkou, to samozřejmě nešla, nebo šla povolit, ale protočil se mi kulák a neměl jsem jak to ten, takže byla flexa. Ten je podobnej s tou vůlí, jo, nejde to jednou rukou, ale prostě je volnej. No a jinak vlastně ramena, ty silem bloky, to už jsme si ukazovali, jak jsou potrhaný, spuchřelý. Teď, jak jsem měl možnost se s tím už svést, tak to bylo poznat. Zítra se objednám na tu geometrii. A tady je vlastně ta kost stabilizátoru. Nevím proč, u VVčka se rozhodli to dělat z plastu. A celý problém s přední nápravou začal tímto, že prostě jakoby ta kost praskla. Vylítlo mi to z toho silem bloku. Tím pádem jsem vlastně jedno kolo neměl stabilizátor, takže se udělala fakt jako generálka přední nápravy. A samozřejmě nastartovat, ovšem problém, protože auto tady stálo asi 5 dní. S tím, že jsem vlastně si furt hrál se zámkem volantu, takže mi to vyšťavilo baterku rádio. A tady máme jednu takovou novinku, kterou jsme si pořídili, je to startovací powerbanka. Je tam hromadu vstupů, USBček, můžete nabíjet z toho i telefon, vlastně notebook to živí. Z jedné strany je tam vlastně i svítilna. A teď si to jdeme zkusit, jestli to funguje. Už jednou jsem se takhle nastartoval, takže teď to zkusíme, když je baterka úplně mrtvá. Tak bratře, můžeš. Yes. Jako asi největší problém je to, že vlastně tu powerbanku máme z 55% nabitou, ale jak se můžete přesvědčit, i když to bylo takový utrápený ten start, tak jsme se nastartovali. Takže za mě Superkauf vycházela na 3000 asi ta powerbanka. Takže je to super, super investice. Tak jo, takže já si to tu jdu zbalit. Nechám to klapat, pojedu to projet, zkusím to. Samozřejmě jsou rozhozená je geometrie, takže to bude asi takový, jaký to bude. A přihlásím se, až bude vykapávat volej. Tak já už jsem zpátky s autem u nás před barákem. A ta hromádka zase z Golfa je velmi slušná. Je tam nějaká res, jsou tam nějaký utrhaný šrouby. Pak je tam takový ten výmysl od VW. Ten trojtej závit na právě svislák. A samozřejmě šrouby všechny praskly, protože jsou to osmičky, že jo. No a nechám to klapat. Tady si připravím místo, na kde budu vypouštět volej. A můžu vám říct, najel jsem prvních, já nevím, 15 kilometrů. A na té nápravě je to fajn. Je fajn zase sedět v autě, který fakt jako jede tam, kam má.
Samozřejmě malinko je volant doprava. Já teď ještě na nájezdech to zkusím na metr nějak naměřit, aby to bylo by uns plus minus autobus. A hned zítra se objednám na geometrii, takže tenhle týden by mělo být auto úplně hotový. Přední náprava, výměna olejů a filtrů. A jestli si můžete všimnout toho zvuku klapavýho, ten mě tam štve. Jako měly by to být hydroštely, ale já mám takovej speciální přípravek do voleje, aditivum. Na 2.8 to docela pomohlo, protože tam, když to bylo zahřátý a fakt se tomu šlapalo a dávalo pod vocas, tak začal taky to cvakat, jo. Tady to cvaká teda stabilně, takže to tam zkusím nalejt a uvidíme a poslechneme si rozdíl. Takže jdeme na to, jdeme uklízet, bordel kolem, bordel v autě, je toho hodně. Tak, olej nám vykapává. Já to tady mám ten rozebraný filtr, už mám povolený, vykapává. Takže teď je to taková ta klasika. A škoda, že je takovýto počasí, protože jsem chtěl umýt i ten motorový prostor. Uvidíme, jestli se na to dostanu, ale asi nejspíš jo. Takže si pak uděláme i výsledný pohled na ten motor. Protože u mě v ulici, tam kde bydlím, vlastně začátkem leta začali kopat silnici. Zavezli to jenom takovým tím štěrkem s práškem a tohle je výsledek. Takže si umíte představit asi, jak bude vypadat vzduchový filtr pro motor. Jak bude vypadat asi kabinový filtr. To si všechno ukážem. Takže já jdu pokračovat. Mám ten nejlepší dozor. Vidlaky. A až něco zase udělám, přihlásím se. Jenom jeden takový menší vstup. Tohle je, prosím, kabinový filtr po roce ježdění. No a jediný problém, co nastal, tak opět nepasuje filtr vzduchovej tentokrát. Ne, olejovej, ten už je tam. Ale vzduchovej filtr nepasuje. Takže já se teď jdu kouknout, jestli bude pasovat i ten kabinový filtr. Já jsem ho dal. Tady není. Opět nám začíná zase chcát. Juchu. Hezký. Tak. Jo, je to on. Kamuka. Tak jo, motor máme zahřátej a jak jsem mluvil o tom aditivu, tak je to od Manol, jmenuje se to Motor Doktor, je to prostě 350 ml, mělo by to prostě udělat ten volej kluznější, mělo by to i de facto vytěsnit nějaký ty vůle. Mělo by se to lejt do teplýho motoru a konzistence je takovej fuck mat. Čekat. Jo, takhle to krásně teče. Takže já si to tam jdu nalejt a poslechnem si motor po nalití. Takže auto jsme si celý umyli, i když v tutom počasí to nemá asi smysl. Ale kola prokoukly, to se musíme ten. No a motor dopadnul takto. Takže to září, svítí to, všechen ten hliník je vyžraný. Krásně i ty plasty, všechny ty klobouky kolem tlumičů, je to umytý. Jako za mě tahle chemie prostě funguje na to auto, na ten motor. A takže já si to tu jdu celý ten svinčík poklidit, pořádat obě ty guly. S autem si sem přejedu na ten plácek a ještě ho debordelizuju zevnitř, takže lehkej hadr a vysavač a golf bude v topu a dejme tomu, že za měsíc budem už muset přezouvat na zimáky, takže dostane plecháče samozřejmě s poklicema, tam přemýšlím ještě nad tím a akorát přemýšlím, že bychom to auto mohli taky nějak jakoby poladit do našeho stylu. Takže ta stříbrná je jako hezká. A
Nebudem to dál okecávat, mám tady toho dost, takže potom se uvidíme na konci videa. Máme tady další vstup a motor už uschnul, i když zase na něj prší, protože tady se to střídá jako na houpačce. Baterku mám na nabíječce pro oživení a jinak interiér jsme si uklidili. Bohužel letos jsme nestačili vytepovat sedačky, tady tu ten mokrý flek je od hadru, co jsem si tam položil, ale tenhle flek bych chtěl vyčistit tepovačem. Takže ale to letos už asi nestíháme takhle před zimou. Menší update, proběh, tady byla nalepená nějaká tunerská chromová lišta. Ta se mi začala tady v těch místech loupat, takže jsem ji strhal, očistil jsem si to všechno lepidlo. Tapce jsem si vyčistil, teď to ještě schne. Nastříkal jsem tam vlastně pohlčovač pachu. No a v kufru už je jenom bordel na odvoz. Tady ta velká krabice a ten sud, ještě je tam nějaký 2 litry oleje. Tak to jede k V8 do garáže. No a jinak zítra se objednávám teda na geometrii. A auto je v topu, takže se to potom jenom přezuje na zimáky. A budem se modlit, aby se nic nenašlo. Takže já to jdu dodělat a uvidíme se za chvilku. Tak jo, já se právě vracím už z geometrie. Dneska máme čtvrtek 29. den vlastně po kompletní instalaci přední nápravy. A já jsem si původně myslel, že přijedu za vlastně mechanikem tady na geometrii místní, kam my rádi jezdíme. Samozřejmě bychom mohli zmínit, ale zatím si to necháme pro sebe, kdo ví, co bude do budoucna. Ale přijel jsem tam, říká pán, co byste potřeboval, říkám, potřebuji geometrii, klasicky na přední nápravě, dělal jsem kompletně předek. Jo, jo, a nechcete to udělat hned? Já říkám, no, bomba. Takže nedalo ani asi 15 minut a geometrie na přední nápravě na Golfu hotová. Takže tímhle je auto vlastně kompletně hotový a teď už se přesuneme na rozloučení na stativu a uvidíme se. Tak jo, já bych ti chtěl poděkovat, že si to dokoukal až sem a aby jsme si to shrnuli jak cenově, tak všechna práce, co proběhla na autě. Začal bych asi cenama dílů. Volej jsem vlastně objednával ještě na V8 a 528, takže se bral 20 litrový sud voleje, který mě vycházel asi na 2100. Dále byly filtry, jak vzduchový pro motor, vzduchový pro vlastně klimu, takže jakoby kabinový filtr a volejový filtr, tam se pohybujem za každý filtr v průměru 150-200 korun, takže 600, 2100 volej. Ale samozřejmě, když se to přepočítá děleno 20, tak to vychází na 100 za litr. Takže super, 400 je náplň olejová. To aditivum vlastně vycházelo na 200 asi. A vlastně na nápravě teda přední se dělali... Já jsem koupil vlastně celý kit přední nápravy, což se to skládalo vlastně z axiálních táhel, kde byly i čepy řízení. Dále tam bylo vlastně dvakrát rameno, dvakrát stabilizátor kost a dva svisláky. I vlastně s novýma šroubama a celá ta sada obsahovala vlastně i nový šrouby na uchycení do kastle, ty ramena. Jo, takže ta sada vycházela i s DPHčkem 2400 korun. Úplně nesmysl. Brzdovej kotouč vlastně jeden vycházel na 402 korun, takže s DPHčkem oba kotouče mě vyšly na 974 korun. Sada brzdových destiček vyšla s DPHčkem 369 korun a tím, že jsme si to nechali teda posílat na dobírku a službou, tak jsme tam za dalších 144 korun. Takže výsledná cena přední nápravy, a podotýkám, že jsou vlastně hotový jak brzdy, tak vlastně předek nápravy, tak to vyšlo na 3879 korun. Takže když si to shrnem, tak vlastně výměna oleje a filtru vyšla na 1000 korun a přední náprava na 4000, když to zaokrouhlíme.
Takže za 5000 auto je připravený na celou zimu, na celou sezonu. Takže jsme rádi, že jsi to dokoukal až sem. Doufám, že jsi dozvěděl pár věcí, jak ušetřit. Vlastně čtyřkový Golf je prostě jedničková oktávka, takže díly za hubičku. Hodně věcí si prostě dokážeš udělat sám doma bez problému. To, že se nějaký šroub utrh a nešel povolit, je jasný. Na každém autě to tak je. A tímhle bych tě asi chtěl jenom nalákat na další video. Blížíme se k tisícovce. Na tu tisícovku vlastně připravujeme něco speciálního. Jako poděkování vám a možná to bude i docela sranda. Teď mě v dalším týdnu čeká. Od pondělka jedu připravovat ještě PH Driftu, další závodák. Protože se jede Příbram, ještě nějaký takovej sranda mač. Takže jedeme opravit to, co jsme zkazili v Milovicích. Jak jste mohli vidět, tak tam vlastně ulítnul ten třmen. Roztrhalo to disk a odešel vlastně spojkovej váleček na hydroručku. Takže to mě čeká v pondělí, beru si sebou COčko a jedu vlastně k Tomášovi domů to zavařit a auto celkově jakoby zkontrolovat a připravit. No a tohle by bylo asi všechno, takže za nás z bratrů z garáže, i když jsem tu sám, děkujeme. Kdyby se ti cokoliv nezdálo, napiš nám to do komentářů, budeme za to rádi, protože každý feedback od vás, ať bude pozitivní nebo negativní, nás bude nějak korigovat tam, kam máme jít. A tohle je opravdu všechno, takže děkujem a měj se. Čau.